Tak konečně mám hotovo a po dlouhé době pořádně uklizeno. Moji rodiči se taky v pořádku ubytovali v hotelu, takže je všechno dobré. Jenom Romy mi před chviličkou zavolala, že je ještě domluvená s Violetou a jdu se podívat na svatební šaty. Možná, že v té době bych mohl Romy ještě překvapit, co tady všechno změním. Mohl bych možná něco pořádně přeměnit. No tak v naší koupelně už to vypadá hodně hezky. Tady bych asi nic neměnil. No ale ložnice, musím říct, že ta se mi úplně hodně nelíbí. Tahle malá princeznovská postel. No, myslím, že vytvořím krásnou novou ložnici. A tady za rohem mám i obchod s nábytkem, tak se tam můžu jít podívat. A tahle ložnice, ta vypadá úplně krásně. Obří postel, lampičky, dokonce i skříně v téhle sadě, tam by se vešly i všechny moje obleky nebo všechny moje fialové košile. No a ještě toaletní stolek, no já myslím, že by se to Romy asi hodně líbilo. To se mi zdá jako dobrý nápad. Oh, je to tady krásné. Oh, tuhle ložnici bych chtěl mít doma. Oh, a ta postel je úplně pohodlná. Určitě se to Romy bude líbit. Ta teda bude koukat, až za chvíli přijde domů. Ta se nebude stačit divit. No, jsem na to zvědavý. Z čeho asi bude mít největší radost? Že máme krásnou novou ložnici, anebo že se moji rodiče přestěhovali do hotelu a konečně máme prázdný obývák? Co myslíte vy? Napište mi to do komentářů. A co si myslíte o naší nové ložnici? Myslíte si, že se Romy bude líbit? Nebo myslíte, že bude nemile překvapená? To všechno mi můžete napsat do komentářů. Ahoj!